Ahojte, hezký den všem a vítám vás do našeho videa. Jmenuji se Marek Vaňa z firmy Golden Pocket a podíváme se dneska konečně na akcie. Vím, že slibuju už dlouho, ale chtěl jsem tohle video záměrně nechat až na svůj nějaký větší update, protože u těch akcí já tam sleduju vyloženě jenom týdenní a monthly grafy. A to znamená, že vlastně nějaká větší revize probíhá třeba jednou měsíčně nebo jednou za 1,5 měsíce. A zrovna dneska právě tu revizi chci dělat, takže ji projdu s váma ve videu. Ukážu vám, jaké akcie jsem vybral, jakým stylem je trackuju, jak si určuju nákupní hladiny, jaký je můj přístup k akciím, protože akcie pro mě nejsou vůbec ničím podobné s tradingem, protože u tradingu se ty příležitosti fakt jako vyskytují třeba jednou za den, jednou za dva dny. U těch akcí je potřeba mít fakt jako lepší plán a být prostě ready, protože když se podíváte na S&P, tak S&P 500 je prostě nekonečná křivka, která jde nahoru a doprava, ale jednou za čas tam jsou prostě nákupní příležitosti, kdy vy musíte být ready. Pokud nejste ready, tak prostě smůla a uteče vám třeba fakt jako, hodně se to skloňuje, říká se tomu třeba nějaký generační nákup nebo nákup na další dekádu a takové. Samozřejmě je to zveličené, jo? Vždycky se dá jako nastoupit i v průběhu nějakého jako bullrun nebo uptrendu. Ale ty nejlepší nákupní příležitosti na akcích opravdu přichází třeba jednou za 5, jednou za 10 let. Pokud nebudete ready, tak vám to uteče a budete to hodit na all time highs, prostě. It is what it is. Tím pádem, ty akcie, můj přístup je takový, že vlastně celkově na trh, ať je to trading nebo akcie, koukám naprosto jednoduše. Z pohledu likvidity. Vždycky s trhem hýbe likvidita. Zprávy, fundamenty, to jsou všechno krásné věci, které vlastně urychlí většinou tu techniku, urychlí nějaký ten pohyb, ale ty nejlepší nákupní příležitosti nejsou na ceně $30, $100 nebo $50 nějaké akcie. Je to tam, kde je likvidita. A tohle má společné trading, tohle má společné i investování do akcí. Abyste mohli ty zóny identifikovat a být ready, tak to musíte dělat teď, předtím, než přijde nějaký výplach, předtím, než přijde nějaká panika, protože v momentě při nějaký shitfuck, jako byl třeba COVID, nebo hypoteční krize, nebo dotcom bubble, nebo Kuwait, nebo Ukrajina, nebo něco takového, tak vlastně v tom trhu dojde k nějaký v fuzovkách bezprecedentní události a ten trh se vypláchne. Všichni budeme posraný za ušima a nikdo z nás nebude vědět vůbec, co má dělat, protože si budeme myslet, že je konec světa. Od toho jsou ty grafy, protože ty grafy vám definují levely v době, kdy ty trhy jsou stabilní, nebo třeba bullish, a vlastně ty levely jsou pro vás jako jenom hladiny, které jsou zajímavé na nákup, bez ohledu na to, co se bude dít, protože pokud je nebudete mít ready už teď, tak budete potom za rok nebo za dva roky, až nějaký výplach přijde, na to čumět a budete prostě nebudete vědět vůbec jako kde je level, co je level, protože prostě emoce nás jako absolutně zahltí. Jo, vzpomeňte se na to, jak to bylo s covidem, to bylo absolutní peklo, jako absolutní masírka davu, vůbec jsme prostě, mysleli jsme si, že všichni zhebneme jako do týdne, jo? Takže nikdo na investování vůbec neměl ani pomyšlení. Ale pokud budete ready, tak tu situaci můžete využít ve svůj prospěch, protože jednou za čas, a je to krásně vidět i na tom S&P, přichází nějaké, řekněme, ty lepší nákupní příležitosti, a ty lepší nákupní příležitosti netrvají moc dlouho. Já třeba osobně miluju rychlý výplachy, nemám rád nějaký slow bleed, nějaké pomalé chcípání, to je nejhorší. Ale takové ty rychlé výplachy, když se podíváte třeba na weekly graf, já to dám tady doleva, pak to vrátíme zpátky. Tak se podíváte třeba, máme tady teďka graf, já nevím, od roku 2003, jo, nevím to nějak, nemám ten nejdelší. Ale víceméně ty lepší příležitosti, které tady vlastně byly v průběhu nějakého uptrendu, měly vždycky v průměru nějakých třeba 19 až 50%. V průměru ten trh jde většinou třeba S&P volatilnější, že jo, protože máte tam pár silných titulů, které to drží, a zbytek, který tam prostě kulhá jako zatím. Jo, tady třeba během, já nevím, nějakého toho roku 2020, tady byla korekce kolem 30%. Když se podíváte třeba na akci, já nevím, třeba PepsiCo, tak akcie PepsiCo, šup, schováme, za posledních, jo, tam dám třeba posledních 40 let, za posledních 40 let měli prostě pár těch nákupních příležitostí, kdy vlastně máte korekci nějakých třeba 30-40%, a pak ten trh prostě nedělá nic extra zajímavého dalších 18 dní. Jo, pak máte zase korekci, která má 30%, a pak ten trh zase nedá další jako extra příležitost dalších třeba 12 dní. To je prostě jako psychedelie, jo. To jsou třeba fakt 3-4 roky, kdy na to člověk kouká na ten kontinuální růst, než dostane zase nějakou lepší šanci na nástup. Jo, a ty šance na nástup jsou většinou kolem nějakých těch 30-40% z těch aktuálních all time highs. A právě, když to na to přijde, tak musíte být ready, protože
Většina tady těch výplachů má jedno společné. Sbírá nějakou nejbližší likviditu. A ta nejbližší likvidita třeba u těch akcí, třeba u těch 15-minutových grafů, je to likvidita ze včerejšího dne. Jo? U těch weekly grafů je to likvidita třeba z minulého roku. A vlastně co vy chcete jako u těch akcí jako nabírat z pohledu likvidity, jsou právě tady ty výplachy, které se dostanou pod nějaké předchozí low. Jo, protože ty akcie jako časovat si vstup na nějaký úplně jako brutální výplach, že to prostě půjde celé 80% dolů. Jo, pak to je nějaká korekce, teď vám to dovolí nastoupit. A vy si potom pojedete krásně na nové all time highs. Jako může se to stát, ale je to otázka pravděpodobnosti. A pokud ty trhy to prostě neudělali posledních 50 let, tak ta pravděpodobnost je prostě mizivá, že to stane. Může se to stát, ale jako na může se nehraje. Hraje se na pravděpodobnost. A ty nejlepší nákupy, úplně basic, vychází z toho, že vlastně máte nějaký level na weekly grafu nebo na monthly grafu. A ten level si prostě ten trh zebere. Dojde si pro ty stopky pod tu hladinu. V momentě, kdy se tak stane, tak vy musíte být ready, protože tady ty levely si musíte definovat předem. Protože ty výplachy, ty korekce, jsou vždycky rychlí a jsou vždycky absolutně brutální. A vždycky je tam nějaký fundament, který tady ještě nebyl a který je úplně přelomový a všechno je to prostě v háji. A jo, jako doplňte si cokoliv, doplňte si libovolný fundament, který jsme ještě neviděli. A ty výplachy, kontinuální růst třeba 3-4 roky, nikoho to jako už jako nepřekvapuje, že jo. A pak výplach, který během 2 měsíců udělá 40% dolů, to to lidi překvapí a bude to překvapovat do nekonečna, jo. Protože prostě nechápou princip té likvidity. A pokud něco roste 3 roky a buduje si pod sebou právě tu likviditu, protože není schopné jako to vybrat žádné předchozí low, stále máte ty higher highs a higher lows, tak potom jakékoliv sebrání likvidity pod nejbližším low je prostě pro vás buy. Někde se ty levely potkávají třeba jako líp, někde ty levely jsou očividnější, někde hold jako stačí fakt nějaké jenom previous low. Proto právě u těch akcí to není tak, že prostě mám tady, já nevím, 1 000 000 korun, tak je tam narvu teď a budu se modlit. Ale je to o tom mít neustále nějakou likviditu, kterou do toho trhu můžete dát v momentě, kdy vlastně ten trh půjde na nějaké ty vaše levely. Nikdy nevíte, jaký level bude ten finální pro potenciální odraz a další třeba růst o 3, další třeba 5, 10 let, jo. Nikdy nevíte. Proto těch levelů musí být víc a proto právě do těch nákupních jakoby hladin člověk musí opravdu postupně. Do té doby, dokud se prostě neotočí trend, není nějaký nový buran, který dává smysl. Jo, to je zase spojené s tou monetární politikou, na to mám jiný videa. Ale pak se dá třeba nastupovat už jako v rámci uptrendu. A do té doby, pokud ten trh smrdí, pokud ten trh je nervózní a čekáte na nějaký jako větší výplach, tak prostě nikdy nevíte, kde se to zastaví, protože vy nikdy nevíte, kolik likvidity bude potřeba prostě zlikvidovat, aby ten trh našel nějaké dno. Ale víte, že ta likvidace bude rychlá, půjde pod nějaké předchozí low a pokud tam nebudete ready, tak vám to uteče a prostě budete na to potom jako rok čumět, jo? Všichni furt čekají na nákup pod low 2023 a trh pořád jde na all time highs, jo? A pojďte se právě na tady ty lows. Samozřejmě ne každé low je úplně jako zásadní skvělé, ale princip jako myslím si, že je jasný, jo? Princip je takový, to je i třeba tady, jo? Podívejte se, co s tím trhem otáčí. S tím trhem otáčí vždycky, jo, tady bylo třeba tohle stolou, prostě bylo tohle stolou, s tím trhem vždycky otáčí likvidita, nikdy ne zprávy, jo. A co to znamená? To znamená, že vlastně třeba ukazuju to z jednoho prostého důvodu, protože abyste pochopili, jakým stylem vlastně k těm akcím přistupuju, musíte pochopit tohle. Že pro mě jakákoliv identifikace nějaké hladiny je z pohledu likvidity, protože prostě vidím, že tam jsou stop lossy, které by bylo fajn jako zebrat. A kdyby tohle to byl 15-minutový graf, tak na to koukám úplně stejně, jo? Princip likvidity je jako všude stejný na minutovkách i na, jako na yearly grafech, jo? Že vlastně tady, když vidíme nějaké mrcasení do strany a vidím, že tady není sebrané vlastně jedno low, druhé low, třetí low, čtvrté low, tak vím, že vlastně jako první velmi dobrá nákupní příležitost je prostě tady, 149, druhá je tady. Jo, teďka vím, že třeba některé ty levely, co budeme procházet, konkrétně u Microsoftu, Nvidia, Apple a podobně, tak budou hodně nízko. A teď zase budou fundamentalisti. A to by se muselo všechno bortit, to by se muselo všechno tohle, firma by zkrachovala, kdyby šly akcie takhle nízko. Neplést si cenu akcie a firmu. To znamená vlastně zdraví firmy versus akcie, jako to není jedna ku jedné. Akcie jsou založené na likviditě. Akcie jsou založené na tom, jakou mají spekulativní hodnotu v tom daném okamžiku. A vlastně, kdo je v těch akcích naložený? Pokud nějaký větší fond prostě jako lehne, tak ta akcie
má tendenci jít jako na brutální výplach. Tohle je třeba týdenní graf. Během covidu tady byl propad o 31% za 2 týdny, ale ta firma nestratila 30% zaměstnanců za 2 týdny. Ta firma neprodala 30% strojů za 2 týdny, jo? Té firmě neklesl odbyt o 30% za 2 týdny. Jo, ta firma jela dál. Ale tady ty volatilní výkyvy nemají nic společného s nějakou skutečnou hodnotou té firmy. Jo, je potřeba se od toho odprostit. Stejně jako ekonomie nebo ekonomika nemá téměř nic společného aktuálně s trhama, jo, akciovýma. Prostě jsou to věci, které jsou na sobě jakoby závislé a nemusí se to projevit vlastně úplně hned. Jo? Když se daří ekonomice, daří se trhu, a nebo když se třeba daří, viděl jste to během covidu, akcie prostě all time highs, všechny firmy zastavené. Jo? Takže je potřeba se od toho odprostit a brát to vyloženě z pohledu likvidity a z pohledu techniky a z pohledu těch levelů. A to projdeme dneska. Jinak, jak si to trackuju, trackuju si to úplně basic. A kdybyste chtěli vidět nějaký, kdybyste chtěli vidět nějaký návrh, jakým stylem vlastně to dělám, tak normálně u nás na webu akcie a portfolio Marek. Tady chvilku potrvá, protože ještě všechno schroustá, ono toho je hodně těch dat. A vypadá to nějak... Tak to. Je to úplně jednoduchá tabulka, je na to spoustu různých jako geniálních feature, ale jako přímě jebat zlatý Excel a vlastně já to trackuju tady v té formě. Takže byste chtěli ten Excel poslat, stačí říct. Ale víceméně je to úplně basic, jako není to žádná jako vymakaná tabulka. Víceméně takto. Trackuju to stylem, kdy vlastně tohle to všechno jsou informace, které jsou relativně jako jednoduše dostupné. Prostě název společnosti, ticker, cenu, to všechno vlastně máte nějaký Google Analytics, takže to je prostě úplně v pohodě. Plus propsané dividendy, sektory, abych měl zhruba přehled. Ale jsem to zajímavé, začíná odsud. Kdy pro mě osobně bylo právě ideální vědět, jak se na to koukají fundamentalisti, Richard a Radek, a potom se stejně rozhodují podle sebe, podle techniky. A vlastně hodnotím se to vždycky tak, že vlastně pokud je něco na buy, tak je to, že třeba sebralo to likviditu, nebo je to v rámci nějakého, já nevím, 10ročního range, takže tam je jako jedno, kdy do toho vlezete. To, co je vlastně buy later, tak to je založené právě třeba jako ta Pepsi, kde jsme, myslím, měli buy, nějaký první už, jo, to bylo pár týdnů zpátky, no pár dní zpátky, jo. A zbytek vlastně potom vstupy podle nějakých těch nižších levelů, jo. Ale buy later je třeba něco, co čeká na sebrání té liquidity, don't buy je něco, co se nám prostě jako nelíbí, jo, kde se shodneme, že jako nope, z nějakého důvodu, jo. Ať je tam fundamentální problém, nebo ať je tam třeba jako technický problém za mě, jo. Takže tolik jakoby jenom velmi basic hodnocení, potom tady si dávám vždycky nějaký info, abych věděl za ten měsíc, co jsem tam vlastně sledoval, co tam vlastně jako, co ten graf dělá a jestli je potřeba to upravit nebo ne, jo, ale tohle to jako není potřeba, protože na tom grafu to jako vidíte, že jo, co se tam děje. No a pak si tady vždycky hážu jakoby ten, tak, ten hotový graf, abych věděl právě, co jsem tam dělal, kdy jsem to nabíral a co očekávám. A teďka pojďme už na ty akcie. A těch akcí je samozřejmě bambilion, takže buckle up, bude to další video. Ale princip je takový, že třeba nebudu to nějak extra okecávat, prostě půjdeme vyložit na tu techniku. MTBčko. Když se podíváte na tu strukturu, tak vlastně MTBčko je plus minus, já nevím, v nějakém range už 10 let, 11, 12, možná 13 let. Takže ten nákup je relativně jako jedno, kde ty sektory, které tady vlastně mám, a to je sami dividenda nebo ne, je kvůli tomu, abych nebyl třeba příliš naložený, jo, že třeba vypadá dobře finanční sektor, tak já prostě narvu všechno do finančního sektoru, přijde tam prostě nějaká mela a finanční sektor celý zdechne na pár týdnů a prostě mě to jako hodně bude bolet na těch akcích, jo. Takže pro mě to o tom, abych věděl, kde jsem vlastně alokovaný v těch jednotlivých sektorech, abych prostě neměl všechny vajíčka v jednom košíku, proto jako je to tady na první pohled vidět vlastně, že pak se to člověk může vyrolovat a vybrat si jenom ten sektor, který ho vlastně zajímá, jo. Takže není to tak, že třeba je tam spoustu bank, je tam spoustu ETF, hodně třeba grafy z S&P 500 vypadají skoro všechny stejně, takže tam taky není potřeba jako nakoupit celou Magnificent sedmičku, protože prostě víte, že se nebude dařit jedné, tak ty ostatní půjdu do kopru taky. Jo, takže přemýšlel o tom takto. A pro mě akcie jsou vyloženě jako dlouhodobý horizont, jako 5-10 let minimum na akcích, jo, ideálně jako forever, protože penzijní pojistka za mě jako super, pro zábavu možná dobré,
ale jako co si neviděláte sami, prostě nebudete mít. A začít pomaličku s akciemi v nějakých 30-40 letech je pořád ještě za mě jako dobré. Jo, takže třeba MTBčko pro nás bylo jako na nákup, první nohu do dveří. Pro další nákup, a je mi jedno, jestli ten trh půjde teďka o, nevím, třeba o 25% dolů, o 30% dolů, upřímně, I don't care. Další nákupy jsou pro mě jenom nějaké zajímavé levely. Znamená vlastně, mám tam jako třeba, řekněme, je tam první pozice alokovaná, další dokupy, here a here. Jo, s tím, že vlastně třeba potom tady jsou ještě nějaké hladiny pod tím covidovým, a pod tím hypotečním low z roku 2009, ale jako jestli bychom šli takhle nízko, jako nespekuluji nad tím, jo. Je to výplach už, který není v intenci těch normálních procent. Je to výplach, který by asi musela být třetí světová nebo něco, jo. To je 70-80%. Tady ty výplachy všechny, které tady máme, tak třeba od toho aktuálního high, které je kolem 140 USD, je to 39-40% dolů, jo, což je naprosto akceptovatelné. Ale prostě v určitém okamžiku do toho jako vlíst musíte do těch akcí. Jako čekat na nějaký super nákup, úplně stoka nevyplácí, jo? Takže za mě takto, MTBčko, not bad, sideways range, to znamená tady nástup jako za posledních 10 let kdykoliv, je to akcie, která nevypadá, že by byla někam jako ready letět, ale je to akcie prostě, která je stabilní, jo? A víc má dividendu. Další dokupy prostě ty nové lows. Tak, Leggett. Leggett je třeba ukázka trošku jiné struktury, kdy vlastně tohle je zase od roku 95, tohle je od roku 95 prostě, jo, to je psychedelie. To je fakt jako 30 let price action, která víceméně se nikam jako nehnula. Takže tady vím, že jako nemusím chvátat, to znamená, pro mě osobně ta podmínka je taková, že tady třeba sebrali jsme likviditu pod low, to jsem přesně jako chtěl vidět, jo, tady jsme byli nad tím, nelíbilo se mi ten nákup, potom boom, konečně jsme pod tím a vždycky v tomto okamžiku máte dvě možnosti, jak to řešit. Buď to nějaký první agresivní vstup zde, anebo nakoupit v momentě síly, kdy ten trh prostě reclaim na nějaké předchozí low. Jo, pokud ten graf by byl impulzní jako bullish, něco jako S&P, a přišlo tohle, tak by byl agresivnější. Ale tím, že vlastně ten trh se tady jako jebe 30 let do strany, tak nemusím nikam chvátat a radši nakoupím třeba zde, anebo zde, jo, při nějakém nižším low, třeba tady kontra value low. Value low se nám trošičku posunulo, protože vidím, že tady ještě nějaké předchozí low, jo, plus likvidita, plus value low, takže jako pro mě jsou tady dva scénáře, buď to nákup nad 23,1, anebo někde tady kolem těch 16 až 14 USD. Ty hladiny jsou velmi široké, protože prostě target je tady nové all time high u všeho, jo. A to vlastně koresponduje potom i s tím, co máme napsané zde, nevím, jestli to bude vidět. Lows má není sebrané a počkal bych na reclaim POC, jo? A to je právě ono, zde kolem 18 je možnost, že buy later, zde kolem 18 jako třeba kdo tam chce mít alokaci, nechce to už pak řešit, kolem 18 je dobrá cena. Tady právě potom nebo na 23, anebo pod 11,8, tam je to, myslím to, úplně ten nejhorší scénář. To jsme měli, myslím, tady někde. Jo, takže když to třeba upravím. Vezmu, tady dáme toto a dáme si pod 16 až 14. Bom. Jo, dan. A tím tím se vlastně prochází. Nebudu to taky dělat v každé akci. Bych vlastně jen zdržoval hodinu. A jdeme dál. Tak, Domino Pizza. Za mě jako dobrá akcie, dobrý graf, pozdě na nákup. Jo? Tohle je graf, který vlastně už ten nákup tady měl, protože už sbíral likviditu here, takže tady se mi líbila Domino Pizza. Tady potom vidíte krásně ten silný push up a tohle je vaše jediná šance na nákup. Pokud je platné SFP, pamatujte si pár důležitých věcí. Je to týdenní graf, takže jako tady je čas, jo, tady to neuteče, ale a když tam hodíte range, tak tady byly nějaké předchozí lows, které nebyly zebrané, tady byla ta odchylka a vlastně víceméně OK, tady máme třeba sebrané low, jo, tady máme sebrané low, v čem se to liší oproti tady té pumpě? Liší se to v tom, že vlastně tady ty lows všechny měli nižší highs. Znamená vlastně OK, tohle to byla odchylka pod nějakou, bylo to sebrání té likvidity, ale stále má ten trh ty nižší highs. Takže to není úplně jako ideální setup. Ideální setup, který vlastně chcete vidět, je SFP, vyšší high a potom jste schopni vlastně jako vylongovat ten pullback k téhle hladině. Většinou pokud přijde takhle tvrdé dildo po SFP, jo, protože tady se bude likvidita, že jo, proto to je potom ten pohyb tak rychlý.
tak ten pullback bývá na 6 na 8. Tam musíte být ready. Jo, pokud by vás to třeba kiklo, šlo to na nové low, tak vlastně víte, že další hladiny jsou potom zde. Přiznám se, že u akcí jako řešit nějaké stopky, je to samozřejmě na vás. Pro mě to ale dlouhodobý game, takže tady to není o tom jako najít nějaký setup se stopkou. Je to o tom najít tam prostě ten dobrý buy, jo? A vidím, že vlastně, když se na to podíváme, jestli to natáhnu až semka, teď to máme pro celou strukturu, tak... podíváme se, jo. Tak se nám ta likvidita hodně potkává. Na nové vstupy teďka je pozdě. To znamená, tady bych se dokázal představit nákup někde kolem té fair value, protože na spekulaci na triangle, takže první vstup třeba kolem té fair value, i když to je jiný likvidita, takže to musí být velmi opatrný nástup. Jo, další je potom tady pod low a další je potom zde. Samozřejmě jo, potom tady pod rokem 2018 je to taky krásná hladina, ale to je otázka, jestli jako kdy přišel nějaký fakt jako velký výplach od toho all time high, jestli ten trh prostě bude mít sílu jít o 70% níž, jo. Jako neděje se to, takže tady jsme šli třeba okolik, nějakých 47, jo. Že pokud jsme to vzali z all time high, tak těch 47 vychází zhruba někam o 50 semka. Jo, samozřejmě, tohle to jako, tady nemáte prostě jako čeho se chytit, jo, pořádně. Takže jakékoliv sebrání lows je prostě dobré na nějaký dlouhodobý vstup. Je to jenom o tom prostě manažovat si tu velikost té pozice, aby se tam prostě všechno nenarvali, protože breakout. Protože na těch akcích, já se přiznám, že prostě jako ani na těch intradenních timeframes, já nikdy nenakupuju ty breakouty, jo, nikdy neřeším tady ty setupy. Vždycky chci vidět prostě sebrání nějaké liquidity. U těch akcí s tím, že je to vlastně jako dlouhodobý play, tak si dokážu představit vlastně nástup na nějaké jako neutrální hladině první a samozřejmě ty ostatní jsou here a here. 287-220. Tak, L'Oréal příliš vysoko, jo, nesebrala likvidita, takže tady prostě pro mě jediný možný vstup po 367, potom po 300 USD. Starbucks. Starbucks not bad, líbilo by se mi to teda upřímně jako sem, ještě. Teď čekám na 1:1 extension, to je tady ta, jo, tady ta Fibonacciho prodlužovačka, Fibonacciho extension. A tam by se mi líbil první nástup zhruba kolem těch 85-82. Potom samozřejmě pod tady tím low, jo, tady pod to low z roku 2019, nevím, přímě si jako šance. Samozřejmě může to být jako hladina zájmu, ale jako u těch akcí není jako úplně nutné upřímně jako zebrat úplně fakt ten tik na dně. Tady spíš jde o to prostě tam mít nějakou alokaci na rozumných hladinách, jo. A pokud se podíváme právě i na celou tu strukturu, tak já mám strašně rád, když máme nějaký top low vlny A, top vlny B a vychází nám vlastně jako jedna extension na 63, jo. Takže tady se potkává fakt jako strašně moc věcí. Takže tyhle ty dvě hladiny u Starbucks. Sice kafe vaří z hnoje, ale ta firma stejně funguje už jako banka dneska, takže to s kafem nemá nic společného. JP Morgan. JP Morgan mi velmi, velmi nepříjemně utekl, než jsem se rozhoupal. Takže tady za mě potřebuju počkat pod tohle low, jo, to je pro mě první nákupní hladina, nebo tohle low a potom případně tohle stolou. Jo, jakože jestli půjde JP Morgan, tyjo, jako semka někam o 62% dolů, nevím, je to covidové low, musel by být fakt jako nějaký brutální výplach. Ale spíš mě zajímají tady ty dvě hladiny, které jsou nad tím, jo. První nástup vlastně ideálně mezi 164 a 154 a pak vlastně pod každým tím low. Já se podívám jenom, vydržte, já se podívám jenom na tohle. Jo, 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 tohle je super hladina. Jo, pokud tam půjdeme, bude to fofr, bude to rychlé, bude to mega výplach. Takže prostě člověk musí být zase ready. Tak. Pepsi. To samé Pepsi se prostě plácá do strany, takže tady jako první nákup, why not, na dlouhodobý horizont. Ta cena je solidní, je to pořád pod fair value a další nákup je prostě pod těma předchozíma lows, jo, 149-128. Barn, TRC Barn je Barrick alebo. Přiznám se, že tady to je třeba struktura, kdy čekám něco jako dlouho, ABC, ale rád bych tady viděl nejdřív jako trošičku reakci, protože třeba tady nemám rád tohle z toho, nemám rád, když ten trh prostě si dojde pro nějaké low, protože já jsem dal vlastně tu predikci už někde vlastně odsud, že to prostě zdechne, jsem někde tady. A že půjdeme prostě pro tady ty lows, pro ty lows jsme si došli, ale já nemám rád takovou reakci, protože tohle je vlastně sebrání liquidity, retest jako rezistence, nové low,
to spíš vypadá bearish, jo. Takže na ten barn bych počkal, co tady z toho bude, počkal bych na reclaim nějakého jako zajímavějšího levelu a spíš podobně, jako jsme to řešili u, myslím, ten legget to byl, reclaim prostě nějakého value low, jo. Zkusím natáhnout nějak líp. Jo, tady value low. No, co pěkně koresponduje s tím předchozím high. Takže tady za mě jako vstup pouze, pokud přelezeme z 1357, jinak bych počkal. Jo, tady nemám jako žádné nákupní hladiny, které by jako stály teďka za pozornost. Jo. Takže pro mě jako nástup zde, první target here, druhý, třetí, čtvrtý, pak se uvidí. Jo, jestli to bude vlastně celá nějaká ABC struktura, a nebo jestli z toho potom začnou formovat třeba nějaký velký triangle, jo, bez toho tohle z toho šup, pokračování up. McDonald's. McDonald's jsem dával moc krát jako příklad, protože McDonald's udělal přesně to, co jsem dělal vlastně v predikci, já nevím, rok, dva zpátky, kdy jsme čekali pod tady to low, zebrali low a nazdar, jo? Zebrali low a vlastně od tady toho SFP tady nebyla žádná pěkná šance na vstup další rok a půl, plus minus, jo? Potom zase další šance byla tady, jo? Sebrání tady těch lows a boom, nové all time high. Takže princip stejný, McDonald's, jo, ať se bude dít cokoliv, lidi budou žrát absolutní plastový sračky vždycky, levný, takže tady jakékoliv předchozí low je za mě jako dobrý buy. Jo, trash food prostě pojede vždycky. Tam dají zase nějaký salát se zálivkou z chemických vláken a jede se dál, všichni budou spokojení. Jo, takže tady zase prostě jednoduše počkat pod nějaké to low. Microsoft. Microsoft, to je součástí té Magnificent 7, tam je to prostě pasti, jako jo, tam za mě nejlepší nákupu tady těch velkých firm je prostě tady, jenže teďka se jede prostě na vlně AI, takže všichni, co mají něco společného s cloudem nebo s AI, tak prostě teďka jedou absolutní jako bomby a bude těžké tam jako najít nějaký rozumný vstup. Já bych dokázal si představit třeba nákup pod těma 310, 275 a 215 mi líbí nejvíc. Jestli dostanu tu šanci nebo ne, nevím, přímě, nevím, ale chtěl bych vidět prostě sebrání nějakých lows. Jo, a to sebrání lows může vypadat fakt jako klidně i si sáhnout pod tady tu hladinu, pod to fair value, jo. Což by mohlo být nějaký první jako risky vstup na spekulaci o dalších 20%, protože pokud se v tom trhu nestane něco zásadního, tak si myslím, že ty akcie po nějaké menší korekci, teďka dubnové, by mohly mít třeba ještě 20% před sebou, jo. Takže tohle to bych bral spíš jako krátkodobější obchod, odsud. A ty pěkný hladiny pro mě začínají jako uvnitř toho range. Jo, a potom právě se bude rozhodovat podle toho, jak se bude chovat Microsoft. Tady na tom value high. Takže tady je za mě jako pěkný nákup, těch 310. Jo, SFP po tohle z toho první nákup, ideálně na další horizont. Pokud bychom propadli pod tohle, myslím si, že není potřeba nákup po 275, protože pokud bychom propadli pod value high, upřímně očekávám pohyb po 215 USD. Jo, bez ohledu na fundament. SO se plácá do strany, takže ta Southern Company jako, jo, tohle to je takový graf, to prostě můžete vzít kdykoliv a vlastně budete za rok na stejné hladině nejspíš. Takže já bych tady počkal upřímně jako pod nějaké low, pod těch 61,5, případně pod 51. Tak, Vici Properties. To je hodně podobné vlastně jako ten, jako to SO. A to jsou věci, které prostě jako nemají tendenci moc jako se vymykat v rámci price action. Takže za mě jako tady nějaký první vstup, proč by ne? Já jsme pořád na POC, ale konzervativní část mého já upřímně chce prostě vidět jako likviditu sebranou tady, jo, případně tady, aby se obhájil vstup. Takže tady bych počkal, abych tomu ještě prostor, jestli bude ten nekonečný triangle prostě pokračovat, anebo jestli se dojdem pro nějakou tu likviditu. Tak, jde, jo. Jo, tady to vidím jasně, tady čekáme na SFP po této low. Jo, sedíme na fair value, nevidím tam teďka důvod, jako to brát, no. Zaplnili jsme gap. Je to takové, jako nemám tady moc jako důvěru, nemám rád upřímně, když ten trh má takhle nekonečný downtrend a nechá tady prostě pod sebou takové low. Jo, takže za mě to SFP jako jediná šance. To IFF, to je to International Flavors and Fragrance, tak tam jsme se shodli relativně všichni, že jako ne, protože tady samozřejmě bylo SFP, pojďte se, jak je to SFP silné, jo.
od chvilka pod low, pak tady máte to tvrdý breakout a retest toho předchozího low. A prostě pak už to jede, jo. Takže tohle jsou vlastně setupy, které fungují na 15kách i na, jako na weekly grafech. Ale pro mě osobně fundamentalisti řekl, že ne, takže já bych tady počkal pouze na nějaký úplně jako mega dobrý nákup, což by bylo pod 53,42 USD, jo. Některé ty šipky jsou přehnané, ale to je o ty lows, jo, o ty levely. Tak, Keycorp. Keycorp, ten jsme myslím dávali už. Ten je nějaký povědomí. Jo. Počkat na range nebo SFP pod 8. Aha. Jasně, protože tady právě, jo, to je taky, to je od roku 95 víceméně jako sideways range, takže to se dá nabrat jako kdykoliv. A samozřejmě ten nejlepší nákup je pod nějakým, já nevím, 8 USD, protože tady je to předchozí low, nebo tady to low, jo. Nějaké low prostě sebrat. To by bylo super, protože tady jsme zatím jako nic nesebrali. Tohle se dá nabrat ale samozřejmě kdykoliv, ale je to takový ležák, no. Je to prostě jako týdenní graf, který bude nejspíš ještě dalších jako x měsíců na stejné hladině, takže pokud člověk nechvátá, tak si myslím, že tady nic neuteče, protože se bude prostě furt matlat kolem 20 až nějakých 15. A ten nejlepší nákup je here, případně nějaká apokalyptická situace pod 5, ale to si myslím, že je jako unreal přímě, no. Tak Verizon, ten byl super. Ten vyšel jak prase a jede krásně, takže tohle je přesně jako ukázka toho, jak se to má dělat. Tady právě jsme identifikovali low, SFP, nazdar, jasný buy, jo, sebrání liquidity a už se jede. A tohle se to vlastně za tu dobu udělalo nějakých 30% up. Tady vždycky, když vlastně tomuhle z tomu dojde, tak ten nemáte jako, jo, ten nemáte kde nabrat tady. Tady je to prostě v pasti už. Zase být ready na těch lows. Vy chcete nakupovat ty tvrdý, agresivní, rychlý výplachy, protože většina lidí je prostě posraná, nechce to brát, má z toho strach, spekulujou, vymýšlí, ale prostě ten trh vám nedá jako pomalu příležitost na nákup, jo. Naopak, kdyby to jako grindovalo tím stylem jako dolů pomalu, jo, k supportu, kdyby tady byl nějaký support a vidím takovouhle price action, tak jsou jako mega opatrný, protože vím, že to smažeme, jo, tu price action, jo, v určitém situaci. No ale pokud to grinduje k supportu a pak se to jako matlá někde, tak je větší pravděpodobnost udělat tohle z toho. O level níž, pak tady najdete nějaký SFP a šup, jo. Ale jako tohle to pomalý jako chcípání k supportu je nejhorší. Nejlepší je, a takhle si nachystejte i vaši psychiku, nejlepší je rychlý výplach, protože tam jste sami s tím nákupem. A to je právě skvělý. Jste tam sami s market makerama. Jo, retail zase, zkuše nechty. Jo, takže tady teďka nemám nic, tady prostě nákup už byl a další low je prostě pod nějakým 25. Takže teďka počkal bych na to, co tady bude, protože tady se musí ustavit nějaké další low, jo, nějaké higher low a zase pod tím by mohla být příležitost, ale to je třeba za půl roku, jo. Apple, stejný princip jako Microsoft. Tady se dá spekulovat ten nějaký krátkodobější růst. Já si myslím, že to vystřízení z AI jako přijde. Už jsme to viděli mockrát, takže za mě jo, tady odsud spíš jako na formu obchodu. Tady je pěkné low, odsud si myslím, ten trh by mohl těch 20-30% ještě dát do léta. Pokud by to prasklo, tady to low, tak další nákupy stejně jako Microsoft, OK, tohle je, řekněme, nevýznamná zóna spíš lows pod rokem 2023. Cokoliv pod rokem 2023 na těch technologických akcích je prostě jako dobrá hladina, jo. Tak Kering je, jo. Kering jako nevypadá špatně, jo, pokud tady podle mě, pokud udrží tady to low, tak by měl přijít velmi rychle nějaký odraz. Ten se mi líbí, no. Jo, tady klidně stačí počkat na close, na value low a je to safe, ale je tady jako, je tady sebraná hladina, můžete být klidně, jo, tady sebrané low předchozí. Máme tady vytvořené higher high, teďka vlastně se snažíme ustavit higher low, takže počká, pokud tady bude higher low, tak tady klidně si myslím, že můžeme jít pro POC až value high, kde je vlastně lákavá další likvidita. Nákup nějaký jako další lákavý, se přiznám, že tu nevidím. No, nevidím. Nevidím, to znamená vlastně buď tady, anebo nic, protože tady pod náma je potom volume gap, tady je jako okay, nějaká krátká konsolidace, možná na ten scénář, jo. Ale jinak tady nevidím nic. Tak, Hershey. Jo, u Hershey se mi docela líbí dlouhodobě.
Samozřejmě tady ten výplach jako byl docela jako silný, ale spíš tady uvažuji ABC. Takže odsud odraz ano, ale beru ho jako krátkodobější, protože jsme nesebrali žádnou extra likviditu. To začíná zde. A cokoliv pod tím. Jo? Že ideálně vlastně pod těma 168. Tak Nvidia, to bude dlouhé video, kolik to má už. Já to asi projdu rychleji, co? Jo, projdu to rychleji. Nvidia, absolutně přehnané, zase počkat na nějaké sebrání low. Tady je sice fair value, ale prostě chcete vidět aspoň sebrání nějakých nejbližších lows. Zatím prostě na vlně jako absolutního optimismu, takže pro mě první hladina 391 a potom tady není nic, protože tady to je prostě úplně vycucené. Další je 107, jo? To je crazy teďka si to pomyslet na 107 mít, jo? Ale další hladina potom třeba někde tady kolem toho value high, aspoň tady nějaké low je. Jo, takže takhle Nvidia. ON. A to jsou nějaké ty polovodiče. Sebrat low, to je za mě jako jediný setup. Druhý setup je sebrat low kolem 45. Jo, a pak to má nějaký smysl. Tak, CNQ. To bylo super, tady bylo SFP, to jsme dávali. Teďka bohužel nic. Teďka price discovery, nové all time highs. Další nákupy ideálně pod tady tím low, anebo právě pod nějakými tady těmi. Tohle si myslím, že jako nebude úplně lákavé. Ale jo, jo, je tam value low. Tady. Tady. U většiny těch akcí mám třeba 3-4 hladiny, které jsou zajímavé na potenciální nákup. Tak. Enbridge. Sideways range, jo. Tady ty nejlepší hladiny jsou zase pod nějakým low. Pro mě osobně nějaké low znamená ideálně třeba pod těch 31, anebo pod těch 27. To jsou také nejbližší hladiny, které se mi líbí. Jinak sideways range není tady jako potřeba nějak chvátat. Tady ideálně jako budeme trávit ještě stejně pár měsíců. Tak, co je to? Atlantica Sustainable. Jo, to je hodně krátký graf, tady se přiznám, že jako nemám moc na to názor. Tady víceméně, já bych tady počkal radši na sebrání těch lows, jestli k tomu dojde. Tohle z toho, jo. Tak IVDA, to je stejné. To je stejné jak Nvidia, to jsou prostě přehnané ETF grafy. Takže tady ideálně na retest tohle low, nějakých 80 USD. Tady to je liquidity, jo, to je nejbližší. Tak LSN. Sideways range, nelíbí se mi to, chtěl bych vidět sebrání tady toho low, jo? Takže tohle je potenciální scénář, který ale obchodovat nechcem. My chceme obchodovat likviditu, takže tím pádem ideálně sebrání nějakých 93 tisíc. Tak, Estée Lauder, ne, to je, jo, sorry. Estée Lauder Luxo Tika. A příliš vysoko, zase retest ideálně value high. Pokud tohle to praskne, první hladina, druhá hladina. Tak MC a CDI, to jsou hodně podobné grafy, to je LVMH a Christian Dior. To jsou grafy, které vlastně měly už nějaké krátké SFP, tady, a přišla impulzní reakce. Teď jsou na mě jako hodně vysoko. Samozřejmě ten graf jako s největší pravděpodobností bude pokračovat na nové all time high, jo? Je to k tomu, jako všechno k tomu směřuje. Ale nakoupit to tady prostě jako nechci, takže musím počkat na to, jak se rozvine price action. To znamená, ideálně pokračovat teďka na level time high, šup, tady se ustaví nějaké low, budeme pokračovat. A potom tohle z toho low, šup, tohle z toho předchozí low, bude pro mě nějaká první potenciální buy hladina. Další potom samozřejmě here a ta nejlepší potom tady, jo. Christian Dior, to samé. Jo, vidíte to úplně stejně. Tak, BASF, pěkný leg up, ale ten graf... Nevím, co si o tom upřímně myslet, protože mi se nelíbí tady ty lows, jo, takže toto se držím stranou. Sika. Tam si myslím, že přijde SFP na tady ty highs, které jsou úplně jako očividné, pak se uvidí podle pullbacku. Samozřejmě z pohledu techniky a likvidity nejlepší hladina na nákup prostě tady, kolem 200 až 190. Tak, Berkshire, to je taky přehnané. Tam prostě to chce počkat, no jasné, jo, pod nějaké low. OK, tady máme teďka nějaké jako nové low a nevidím tady žádnou jako konfluenci extra. Možná pokud bychom šli nějak hodně daleko, tak z té fair value 400 USD se stane pěkný level. A zatím, jo, zatím to za mě jako není nic extra lákavého. Tak VNQ, jo, to je ETF-ko,
To ty mám napsané, protože jak tady mám hodně dividendových akcí, s fair value a podobně, fail value to nemá, no. Doufám. Fail value to má, pokud praskne tady těch 66 dolarů. To bude totální fail. Jo, ale tady většina těch ETF, jak vypadá, takhle to se dá vlastně nakoupit kdykoliv. Tak, Meta. Moc krásný zdravý růst. Takže tady prostě počká na korekci. Jo, tady to chce vidět zlikvidovaný nějaký předchozí lows. Ideálně nejbližší 280. Fair value 320, no, není tady likvidita, takže po 280 bude Meta zajímavá. SMCI. No, to je nekonečný prostě jako buran, takže nic. Tohle z toho Main Street Capital Corporation. Tyjo, taky o ničem, tady bych chtěl vidět aspoň nějaké lows, jo, to je prostě struktura, ono to vypadá samozřejmě, mám tam logaritmický graf, tak je to takové jako trošku crazy, ale jako mě by se líbily. Tyhle grafy prostě se dají koupit kdykoliv, protože vidíte to sami, jak dlouho to trvá, ale bych tady chtěl mít jako dobrý nákup a ten dobrý nákup pro mě je jako tady, při mě. Jo, kolem 37, tam se to dokážu představit a potom zde. Z té aktuální struktury, pokud tady bude formovat něco nového, projdeme zase třeba za pár měsíců, ale zatím takto. Tak, tohle z toho Ares. Ares Capital Corporation je, myslím, korporace, která je součástí takzvaného shadow bankingu, jestli se nepletu. To znamená, že jako, jo, od roku 2008 sice tady ty shadow banky, které nejsou oficiální banky, ale prostě půjčujou za vysoký úrok a půjčujou riskantním projektům, jsou na vzestupu. Ale jako je to hodně risky za mě, no. Jestli to je ono, to co si myslím. Myslím si, že jo. Jo, takže bych počkal na nějaký zebrání likvidity. Líbí se mi hladina kolem 18,5 až nějakých 17,7. Tak Maersk, to je hodně drahá akcie. Takže tady počkal bych, pokud někdo, myslím, teď nevím, v čem to je, v jakých jednotkách. To jsou možná nějaké švédské koruny, nebo co to je. Nějaký nesmysl. Takže tam jsem reclaim 9700, OK. Pak bych to viděl na nákup. Další hladina potom kolem nějakých 6700. Jo, tady stále totiž mi se nelíbí, že je tady stále bearish market struktura. Jo, stále nižší highs a nižší lows. Takže tady jako počkal bych aspoň na reclaim nějaké hladiny a potom to právě uvažoval nákup, jo? Tak. Jara. No, tož co s tím, že? Nádhera. SFP, bounce. Takže Jara, za mě, to je prostě jo, vidíte to sami, to je ono, this is it. Tenhle graf, když jsem posílal, tak to ještě nemělo ani SFP. Ale prostě chybělo sebrání té likvidity. Přijde sebrání likvidity a vlastně od toho okamžiku máte 8% up. Samozřejmě jako je to, na kryptu je to nudný den, ale na těch akcích to není špatné jako. Takže na tady ty, jo, pokud to low je sebrané, uteklo to už o 8%, tak už to nemá cenu brát, protože tady bude pomalu první target. Takže tady je prostě potřeba počkat zase na nějakou jako nějaké nové low, jo? Takže to projdeme asi příště. Jo, zatím jo, nechal bych to být. Pokud přelazím jsem to value high, tak si myslím, že klidně můžeme jít na nové all time high. Pokud tady bude ostré zamítnutí, tak si myslím, že půjdeme po tomto scénáři. Šup, a tady bude další nákupní příležitost. Jo? Volkswagen. Nevím, Volkswagen jako... Mně se nelíbí moc ty lows, nelíbí se mi celá ta struktura, nevím, no. Nepřijavím nic špatného, ale... Tohle je graf úplně ničím. Porsche. Taky neřeším. Tak, ADC. ADC zatím... Triangle, sideways struktura, je to... Zase pojďte na ten graf, jo. Ten graf je tady na hladině 52 nebo kolem 50 USD, už se matlá od roku 2013, takže jako to ještě koupí, může to koupit kdykoliv, tohle prostě nikam neuteče, takže koupí to třeba jako dividendy a podobně. Jo, ty OADC, RNNN, to jsou myslím ESS, MAA, to jsou myslím REITy, takže to je skoro všechno jeden a ten samý produkt. Jo, že tam stačí fakt jako vybrat si ty lepší, na ty nejlepší máme už články, a to bylo myslím právě to OADC, jo to je ono, MAA, CPT, ESS, sorry za ty zkratky, ale to se nedá prostě pamatovat ty názvy. Realty Income, jasné, to je taky to O, myslím právě, Realty Income, jo, takže to ještě pročtěte na blogu,
tam jsou k tomu informace, co to je, jaké tam jsou rizika a není potřeba jako to mít všechno jako, jo, to jsou všechno skoro stejné grafy, všechno nabrané. Jo, víte to sami, jo, to jsou prostě, tady nejsou žádné jako extra likvidní zóny, nic, jo, to je tak všechno takové jako od nikud nikam. Tady třeba docela pěkný příklad grafu, kdy vlastně máme už sebrané všechno, co šlo, a teďka se to prostě matlá ve vzduchoprázdnu. A já, jelikož tady nemám žádný level, tak pro mě ten graf bude zajímavý, pokud reclaimne tady to low, jo, tady to low vrátí se do té zpětné, do té předchozí struktury, anebo si sáhne opravdu pro ty lows semka, protože tam vychází jedna jako jedna extension. Takže buď here, anebo nad 130. SS. Jo, to jsou prostě ty, to jsou ty rýty. Všechno stejné. Jo, to chce prostě být nějaký reclaim, anebo právě ještě pohyb dolů. Tady ta šipka, ta vychází myslím z POC celé té struktury. Protože nic jiného tady extra nevidím, no. Ne, jako já ničím tady to, nechal bych to být, necháme to na příště. Highwoods. Highwoods má SFP, jop. Highwoods má SFP a potom nic nemá, takže... A tam to vlastně bylo na jiném timeframe, proto byla ta šipka tak ujetá. Tam je to vlastně buď takto, anebo pokud reklinujeme tady to previous low, tak boom, sem, ideálně sem. Jo, tady ta nákupní příležitost už byla. Teďka. CQ. Carlyle Group. Moc vysoko, hodně podobné jako Domino's Pizza, chce to počkat na retest tady toho levelu. To beru spíš jako krátkodobý trade, případně na nové all time high. Ty nejlepší nákupy samozřejmě tady ty lows, ty jsou úplně pusinkové, jako to si úplně říká. Takže ty by se mi moc líbily, pokud by byl nějaký jako jo, průser, pak tady ty lows. To by bylo úplně jako fantastický. Ty samozřejmě ty grafy jako nemusí tam nutně jít, jo, to je, pokud to vlastně se urve na nové all time high, začne to formovat nějaký nový range, tak prostě se ty hladiny posunou, jo, jako není potřeba nakoupit levně. Je potřeba nakoupit jako dobře. Za v tom daném okamžiku, takže nejde ani tak o cenu. Jde o to, že z té struktury, kterou máme aktuálně, tak tady nejsou jako lepší nákupní hladiny než tady, tady a tady, jo, z toho člověk vychází. Tak ARS, nekonečný uptrend, tady prostě počkat na sebrání liquidity pod 96. BN, taky vysoko, stejně jako Domino's Pizza, jo, retest, sebrání tady těch lows, krátkodobý obchod k fair value, k all time high, ty nejlepší, ale báje jsou here, případně potom here. Tak. KKR. Jo, stejné taky. SFP po tohle stolou, očekávám potom 20 až 30% růst. Jinak nejlepší hladina je ale samozřejmě tady, no. Případně potom tady. Musím se napít, už jsou vymluvený. Tak, Apollo. Apollo stejné, taky fair value hodně hodně pod náma, celá struktura vytahaná. Pokud by přišel nějaký výplach, tak vím, že tady je spoustu likvidity lákavé, takže bych chtěl vidět ideální sebrání prostě aspoň tady toho low, znamená něco takového, prvně to fair value jako... Některé ty grafy jsou prostě jako na dělo normálně, to je hrozné. Jo, že tady je problém jedna věc u těch grafů. Problém je to, že vlastně my tady máme kontinuální růst, který nemá prostě vůbec jako žádný. Tady byl třeba krátký pullback, tohle to bylo super. To znamená, tohle to pro mě třeba, to jsou ty věci, které se mi líbí na těch ostatních grafech, že jsme prostě třeba na all time high a nemáme sebrané to předchozí low. Tady sebrali low a potom vidíte tu reakci, jo? To znamená, tady jako ta likvidita je sebraná pod náma. V tomto místě. Takže to není jako lákavé na nějaký extra buy. A vím, že prostě pokud to takhle poleze dál ještě, tak tam nebude jako žádná extra pěkná korekce. Prostě to, co leze tímhle stylem nahoru, tak potom má tady ty brutální dumpy dolů, jo. Takže ten dump potom, podle mě tady si myslím, že je nejlepší jako první hladina, prostě hold. Na value high, na previous low. Další potom až jako fakt nízko, protože zase platí tady technická analýza, jo. Čistě z pohledu range, prostě pokud bychom propadli pod value high, tak další nejvyšší support je prostě nové low, jo. Takže tolik APO. Tak, Humana. Humana, stejný princip jako ten lag a ještě ten jeden graf. Chce to počkat na reclaim 360 až 380 USD, protože tady není likvidita, proto tady
Proto ten pohyb, pojďte se na to, jo, SFP, retest předchozího low jako rezistence, nové low, to je většinou bearish konfirmace toho, že ten downtrend bude pokračovat. No a teď jsme tady, což je sice jako nějaká midrange toho předchozího, té předchozí konsolidace, ale midrange málo kdy otáčí trend, pokud to není likvidita. Není tady likvidita, to znamená, že se musí vyformovat nějaký nový malý range a potom je šance na toto, anebo toto, jo? Nákup chcete buď to, jak tady bude nějaký nový malý range, tak brát SFP toho malého range, anebo to vzít nad value low, nad těma 360 USD, anebo pod tady těmi lows, jo? Tak UNH, nádhera, krása stříla nádheru prostě. SFP po tohle stolou, a myslím si, že to mohlo být ready, potom další hladina, tady mi to trochu ustřel, je tady pod těmi lows, jo? Pod nějakýma 390, 400. Tak MSCI, a pokud by to reclaimlo value high, očekávám nové all time high, takhle ale nejbližší hladina here, jinak samozřejmě potom tady ten celý cluster, který je úplně jako super. Tohle by se mi líbilo upřímně nejvíc. Jo, u těch akcí, mně by se líbily prostě zebrání likvidity pod rokem 2023 a budu jako spokojený, jo. Protože ten rok 2023 byl spekulativní a ne vlastně jakoby, nebyl tam nějaký jako silný demand, byl tam prostě jenom spekulace na sazby a na inflaci a tady ty lows, to bylo fajn. Nádhera. Laharis, tady počkat, no. Tady je jediné low, které je zajímavé, jinak samozřejmě tady dá se spekulovat třeba nad pullbackem k tomu value low, že z toho bude potom nějaký větší range, ale to uvidíme až podle reakce tady. Nespekuluji zatím, protože tady nemáme likviditu. Jo, jak tam není likvidita, tak se to může klidně rovnou celý zase vylít, jo. To je prostě v prdeli, to je jak tohle z toho. Takže, pacha na to. UPSko chce to vidět reclaim fair value. Jakmile bude reclaim fair value, můžeme očekávat value high, můžeme očekávat nové all time high. Dokud jsme pod tím, je to velmi risky, protože tady sice jako mám odraz, ale je to jenom vyloženě na základě nějaké jedna ku jedné extension. Není tady likvidita, jo, takže jako to je prostě problém. Tady se musí ještě sformovat nějaká nová price action, nechal bych to být. FDSko, Fact Set Research. Ty levely fungují skvěle, jako. Fakt, technika nejsou žádný čáry. Tyjo, ty levely prostě fungují velmi dobře. Takže zatím, dokud jsem pod value high, ty dvě hladiny, no. Kolem fair value, první vstup, not bad. Kontext mi tam trošku vadí, že vlastně... by to musel být potom nějaký triangle. Jo. Což by se dalo, ale dalo by se. Tam bude, myslím, i Fibonacciho hladina. Jo, takže tady první. Kolem 400. Druhý potom kolem 350. Tak LMT. Jede podle plánu, ale buy tady zatím nevidím, no. Chtěl bych asi jako sebrání nějakých lows, protože podívám se na to. Log hit. OMT. Midrange, počkám na Radka, no. Takže vidím, že jsem toho moc jako nevymyslel za ten měsíc, jo. Midrange. Takže tady bych počkal, co z toho bude. Jestli z toho bude nějaký triangle. Jo, něco kladlaho. A nebo jestli právě si dojdou pro tady ty lows. Líbí se mi tu dvoje lows, tyhle a tyhle lows. Tady LMT ACN. Jo, moc vysoko. Tady to považuji jako bullish scénář, ale samozřejmě pokud udržíme tady ty předchozí highs, OK, můžeme na nové all time high. Není to pro mě buy, protože tu není likvidita. Jo, co uteče, jebat. Vezmu to, co neutíká. Jo, ale chci vidět prostě likviditu, takže pro mě osobně tady nějaký první, další potom tady, tyhle stylou jsou velmi pěkné. Jo. Pokud by se tady odrazilo a šlo to na nové all time high, tak ta hladina zpětně bude pro mě už zajímavá. Jo, posune se mi tam zase jakoby jeden support navíc. A do té doby, tak to. Tak, cap. O ničem, tohle je hladina taková jako šušení z nosu, no. Radši bych počkal na to nové low.
pokutem, tak dá. Tak Johnson & Johnson. Midrange, takže tady jako těžké. Velmi těžké z pohledu likvidity, protože tu není nic moc jako lákavého. To je zebrané. Value low je až tady, takže těch 133 je pěkná hladina. Jo, tady jako, pokud to přeleze POC, dokážu si představit to nabrat. S targetem k value high, případně novému all time high. Ale jako ten lepší nákup je podle mě tady pod tím low, no. Tak. Dover. Taky stejné, jo. Počal by to na retest, anebo právě nějaké ty lows. Já bych počkal na ty předchozí lows. Tak General Mills. Aha, hele, holomka. Pěkná reakce, ale buy už tady bohužel proběhl, tady už jako je too late prostě, tady už SFP bylo. Takže tady jediná šance je prostě počkat na další SFP, anebo zase na formování nějaké nové struktury. Jo, jestli to bude potom nějaký triangle. Tak, tak se jako myslím. Ne, Tractor Supply Company. OK, na Tractor. Nemáme tu žádné low. Počal bych na retest těch 242, potom. Jo, a zase. Brá to tak, že ty akcie jako teďka jsou stále ještě bullish. Ten trh na akcích a na S&P je stále ještě v bull run. Neříkám v tom bull market, protože sazby jsou na 8%, takže sorry, ale je to bull run, je to bull run, není to bull market. A tady právě dokážu si představit nějaký spekulativní pohyb odsud o dalších 20-30% up. Potom ten další nákup je pod 185, případně pod 160 USD, jo, MCO. Stejné taky. Here, další 20-30% na all time high, jinak ten nejlepší nákupy jsou tady. Případně tady prostě pod tím low, jo. Tak TX, počkat na pullback, nejbližší hladina zajímavá pod 86, další potom 73, tak GPC. Nesebraná likvidita, takže tady bych počkal, co z toho bude. Mně by se to líbilo až tady pod tím, jo, takže tohle je samozřejmě scénář nějaký, že sebereme jenom tady ty lows, takže tady u těch lows bych byl ready here. Nějaký nákup, jestli tady přijde SFP, jinak ale se mi líbí tohle z toho a líbí se mi tohle z toho. Jo, takže potom, když to vezmu nějak férově, tak se mi líbí pak tady ta hladina nejvíc na nějaký dlouhodobější nákup. Tohle jsme stalodr, jo. Tam nemám co k tomu, jo, tam je to zebrané všechno. Takže vlastně nahoru odsud, ideálně semka. Ty další nákupy, já bych to dělal takto. Šel bych odsud, jel bych sem. Tady potom sledovat reakci, pokud je by ostrý zamítnutí, pryč z toho, protože půjdeme nejspíš pro nové low. Pokud bychom to překonali, dokoupil bych do pozice a šel bych vlastně pro tady to vrchol Bčka, případně all time high. Jo, a potom to nechat jet na nové all time high. Hermes. Hermes skvělý úplně. Jo, tohle z toho jsem dával taky. Prostě SFP pod low a boom. Teďka, prostě, tohle je bohužel scénář, který se nedá obchodovat, protože není žádné low, takže nejbližší je prostě sebrání těch lows za konce roku, jo, 2023. A potom samozřejmě tady každý ten předchozí level, který tady máme. Nejlepší nákup, úplně jako generační nákup, je za mě pod low 2022. 958. Ferrari. No, uvidíme, co bude s Ferrari. Celkově. Každopádně ty trhy jsou teďka přehnané na těch autech. Zase taková poptávka tam snad jako není. Takže za mě jako příliš vysoko, příliš drahé, příliš nesmyslné. Auta se prodávají pod retailem konečně. Ten trh si nemyslím, že je tak silný, aby to utáhl jako za sazeb na 8%. Takže počkal bych na nějaký jako větší výplach na Ferrari. Ideálně pod 300, no. Tak ASML Holding. Taky, kolem té fair value se mi to líbí, to bylo hodně pěkné. Jo, tady je previous high, tady je zároveň nějaká likvidita trošku, jinak potom další hladiny jsou pod 530, pod 368. Tak, tady jsou potom, myslím, nějaké, jo, to jsou ETFka, mám taky pocit, všechno. Jo, takže tady jako
to projedu velmi rychle, protože to se dá prostě nabrat fakt jako kdykoliv taky. Jo, Telegraf od roku 2009. Takže tady bylo SFP, dával jsem právě long, protože SFP prostě, jo, SFP podlou a boom, je ono. Boom, 18%, jo. Takže stejný princip, jo, další low je here. Teďka příliš pozdě. IMEU moc vysoko, SFP pod jednu z těch hladin. Nejdříve. To samé, taky moc vysoko, o ničem, SFP po 36 nebo 33,5 USD. Vanguard, taky vysoko. Chtěl bych je SFP aspoň pod 64 nebo pod 59. Pak jsem ochotný jako to nabrat. Tak, Wiggy, to je myslím hodně podobné nebo stejné dokonce. Wig a Wiggy, jasné, to jsou samé grafy. Tak, Fidelity, přehnané, mimo. Příliš brzo, jo, chce to vidět price action, chce to vidět nějaký větší výplach, pak se z toho dá, no, to je hrozný graf. A to nechcem, zbytečné, Vanguard taky, S&P 500, UCT, ok, tím pádem. Budíš, nejdřív pod 88, šváb. Schwab not bad, ale chtěl bych tady vidět sebrání aspoň tady té liquidity, jo, pod tady tím low. Pak se dokážu zase obhájit pohyb o 20 až 30% na nové all time high. A další levely jsou pod 66. OMFL, oh my fucking lord. Invesco. Jo, stejný princip, jo, taky zase pod tady tím low. Potom pod tímto low a potom pod tímto low. Takže jako tři hladiny, které jsou tady trošku zajímavější. Takže to máme, pak toto, šup a potom toto. Jo, neuvažuji zatím nějaký, jako samozřejmě tady 2020 rok, jo, ten na 22 USD. Já z toho se nechci dělat takovou nějakou šarádu s tím, že SFP po tohle a pak jako nahoru. Může se to stát, ale jako zatím pracujeme s datama, který máme, no. Jo, stejný princip, SFP po toto. Tady toho moc není, takže potom tady. Tohle to nechám být tady. IR, za mě jako tady, nějaký první možná zajímavý vstup, potom tady. Je všechno stejné, jo, vidíte to sami. Tohle je ohovně. Pokud si hrábne semka, začal bych jej uvažovat do té doby. Nope. Tak, zase nějaký midrange. Jo, Bank of Nové Skotsko, aha. To je stejné jak to MTBčko a všechny ty ostatní banky, které se prostě jako drží fakt v rámci nějakých sideways range. Takže vybrat si prostě jednu a tu nechat být, s tím, že vlastně nějaký pěkný dokup si nechat pod lows. A třeba tady konkrétně by se mi líbil jako low here, znamená vlastně něco kvadlo. Buď to bude formovat teďka nějaký větší triangle, což vypadá, že ano, jo, šup. Potom tady si bereme tohle z toho likviditu. Pak buď takto nebo dolů, ale nebo toto. A nebo právě jako tohle. Jo, tam jako není potřeba moc vědět, jako co bude. Teď má hranice, neřešte nějak extra. Důležité je, kde jsou ty levely, jo, předchozí. Protože ty levely, čmá hranice jsou abstraktní. Ty si doplňujeme sami. Ale ty levely nejsou abstraktní. Ty levely jsou už dané. Jsou to levely, kde prostě velcí hráči řekli jako this is it, odsud jdeme nahoru. Nebo this is it, odsud jdeme prostě dolů. Takže tady ty levely jsou důležitější než nějaká čmárenice, jo? Proto jdeme hlavně po těch levelech. Jo, takže mi takto, tady ty dva levely jsou jako dobré na long term. Aha, Bank of Canada, not bad, stejný princip. Zase jo, sebrání liquidity pod tady tím low. Tady bohužel nic není, takže tady pak fakt až tady, jo, takže je tam rozptyl jak prase, jo, to je pod 128 anebo pod 108. Ale je to long term game, takže no stres. Tady pouze jedině prostě pod tímhle s tím. Jo, ten truist. Tady BXko. Stejný princip zase, sebrat likviditu pod tady tím low a potom dvě hladiny a to je pod 88 a 72. Potom AUL. Modrá sovica. Tak, nic tu nemám, takže jsem nevěděl co s tím. Tak, LNC. Nevím, jestli normální graf bude vypadat líp. Trošku možná. Too late.
Too late, já nevím, no, uvidíme, nevím, co je přesně tohle z toho, Lincoln National Corporation. Jaký to má možnosti, ale jako nelíbí se moc tady ty tři lows, takže já bych rád viděl sebrání té liquidity. Pak by to bylo zajímavé. MFC. To bylo taky 20, 30 letý range, 20, 25 letý range. No, počkat na pullback, tady do té hladiny, první vstup. Zase jeho s targetem 20-30%, případně nové all time high. OK. A nebo potom právě až tady pod ty lows, nebo tady pod ty lows. Tohle je fakt jako absolutní doom scénář, jo? Takže berte to s rezervou. Já to mám ukázané proto, jenom bych viděl, kde jsou ty levely. Jo, ale ty hlavní hladiny jsou toto. A toto, takže tady ty tři hladiny. Long term. Elgin. Sideways range, takže tady to vidím. Sideways range, tím pádem ideálně sebrat nějakou likviditu. Tuto, anebo aspoň tuto, jo, v rámci, abyste měli aspoň trošku dobrý vstup v rámci nějakého range, tak aspoň jako takto, jo. Pak se uvidí. Always Coca-Cola. Jo, zase, jo, sebrání likvidity, boom, nazdar. Takže tady sideways range, který jako tady není dobré RNA teďka na Coca-Cola, takže jak počkal, co z toho bude, jestli z toho bude nějaký sideways, jestli z toho bude nějaký triangle, anebo ať si sáhne prostě někam níž. Jo, aspoň k tomu value high prostě, to by se dalo jako... Většinou, když je takhle SFP a takhle brutální reakce, tak tam přichází pullback k 6.1.8. Takže já si myslím, že tady jako nějaký první, aspoň trošku zajímavý vstup by mohl být třeba zde. Někde cirka kolem 53, 55 USD, jo, ve spekulaci na triangle. A potom samozřejmě cokoliv pod tím, no. Nejvíc se mi líbí tady to low, nejvíc se mi líbí prostě jako 35 USD. To je hrozně, hrozně pěkná hladina tady. Ale je to pod výplachem z covidu, takže to by muselo být jako hodně brutální výplach. Tím pádem budu konzervativnější a spíš se podíváme tady na to, no, těch 47, 43. Je to hodně jako, hodně na vodě zatím, takže uvidíme, co z toho bude, no. Až se dokončí tady ten leg up, tak potom vzít extension a určit si nějaký bearish target tím stylem, jak jsem ukazoval, jo. Jedna ku jedné, potom až se to zastaví někde, tak potom tady, se nám to bude krýt s nějakou likviditou, tak tady potom bude třeba pěkná hladina na dlouhodobý horizont, jo. Tak, Nike. A je to všechno, finální graf. Nike, not bad, počkal bych tady na reakci na týdenním grafu, aby aspoň uzavřel na týdenním grafu nad... Jaký má 93,5? 93, můžu se trefit. 93,5. Pokud uzavře týdenní graf nad 93,5, pak jo, pak je tady první vstup za mě. A další potom pod tady těmi lows, jo, třema. Pokud ne, pokud uzavře takto, počkal bych. Další pěkná nákupní hladina je zde. Nejlepší, úplně lovely hladina je samozřejmě potom 1:1. A ta nám bude vycházet někam semka, jo, pod 60. Takže jo, za mě takto. Dlouhé, už jsou vymluvený, utahaný. Ale dobré, prošli jsme všechno, víc těch akcí nemám. Trackuju je tady tímhle stylem, když budete chtít, ještě vám řeknu, tohle vám klidně pošlu. Aktualizuju to tak jednou za měsíc, teďka si to doplním v klidu. Potom tady pod i 90, teda 8 asi těch akcí. Ha, psycho. Takže 90 akcí. Pod tím máme ještě nějaké další, co přichází v úvahu, ale zatím jako se nedostali do výběru. Je tam prostě problém zatím u nich nějaký, jo. Takže ty nechávám být, jinak je to dlouhodobá, je to fakt jako na dlouhý horizont. Vemte si, že vlastně za poslední 3/4 roku, co ty akcie vlastně jedem, tak jediný, co je na buy, tak je tady fakt jako pár akcí, jo, víte to sami prostě. To je fakt taky 1/6 možná. 1/5. Je tady ještě, to jsem zapomněl zmínit, automatický invest. To je hodně často u grafů, které jsou právě jako sideways, a které jsou ETFka, že jo, kde to ten automatický invest prostě funguje. A ten automatický invest je právě super u těch grafů, které jsou dlouhodobě do strany, mají bezpečný range, tak v tom případě jsou potvrzené vlastně třeba pro mě osobně, pokud to schválí kluci z pohledu fundamentu, tak jako na automatické investování úplně jako špica, jo. Že to je feature, kterou jsem vlastně zapomněl ještě zmínit. Jo, že ne všechny,
ty ETF jako nemá cenu brát na dlouhý horizont, jako jedno, jedním vstupem, třeba pod nějakým low a podobně. To, co se prostě matlá do strany, jak jsem říkal, to můžete nakoupit kdykoliv a tím pádem je dobré třeba i pravidelně o tom uvažovat jako právě nějaký automatický invest produkt. Takže za mě takto a uvidíme se, udělám revizi třeba za kvartál zase, co tam bude zajímavého, co tam bude jako pěkného. Kdybych to měl nějak uzavřít celé, tak většina těch akcí je prostě, buď to se matlá do strany, anebo je přehodnocená. Takže ty nákupy, co jsme tam dělali, ty poslední, já nevím, před dvěma třeba měsícema, jsou rozjeté, většina z nich je na tom velmi, velmi dobře, ale beru to stále jako krátkodobý prostě jako výhled spíš, jo, že myslím si, že nové all time high ještě jako budou u většiny těch grafů, hlavně u těch silných, pardon, už mám dost. Ale prostě ten pohled na makromu je stále stejný a promítá se do těch akcí. Tím, že hledám právě nákupy na dalších 5-10 let, tak nemůžu ignorovat ty lows, které prostě nejsou sebrané, protože prostě vidíte, že ty reakce přichází hlavně z těch silných lows, jo, kde ta likvidita prostě je. Takže může to trvat měsíc, může to trvat prostě rok, může to trvat třeba ještě 2 roky, než si pro ty hladiny sáhneme, ale díky tady těm grafům já prostě vím, že jakmile se tam sáhneme, tak já prostě nebudu váhat, jo. Protože prostě ty hladiny jsou pro mě zajímavé teď a tím pádem, i když budu mít úplně jiné emoce za rok v té situaci, která přijde, tak budu vědět, že prostě ta technika jako většinou dlouhodobě zvítězí. Takže za mě takto, kdybyste měli nějaké dotazy, napište, nehledám nějaké nové akcie nebo doporučení, co je třeba dobrého. Upřímně, já na tohle moc jako nejsem, mě tohle jako zatím stačí. A tady z toho vlastně bude vycházet to dlouhodobé portfolio. Dlouhodobé fakt, jak říkám, ideálně do důchodu, no. Takže jo, díky moc, kdo jste vydrželi do konce, vím, že to bylo dlouhé video z těch akcí, ale fakt hodně, takže je potřeba si k tomu říct všechno, protože na netu najdete spoustu doporučení, kupte tohle, kupte tamto, ale pokud vy sami si nenastavíte nějaký pravidla, pokud vy sami vlastně nevíte, jaký máte příjem měsíčně, kolik jste do toho schopni dát, jestli je pro vás lepší tam narvat něco rovnou nebo naopak pravidelně, podle toho se odvíjí vlastně ty produkty, které nebo ty akcie, které si vyberete. Jo, pokud potom potřebujete vydělat, tak nebudete asi jako moc řešit dividendové akcie, budete řešit spíš růstové akcie. Já to beru spíš zase z pohledu toho, že ta dividenda se mi líbí, proto právě pro mě hlavní jsou ty dividendové akcie, kde mě nezajímá ani tak cena a růstu té akcie, zajímá mě jenom ten dobrý vstup, abych právě měl nákup v momentě, kdy někoho zlikvidujeme, do toho vlezu, pak už mi běží dividenda, tím pádem mě pak nezajímá moc, co ta akcie bude dělat, jo, tohle není krypto. Tohle není S&P, takže tady se jede na trošku jiných hodnotách a na úplně jiných timeframes. Takže jo, díky moc, mějte se krásně a uvidíme se za měsíc u dalšího videa. Ahojte, ať se daří.